Spolehlivost a přátelství, takový je podle manželů Linhartových recept na dlouholeté manželství. To jejich už je platinové. Možná vás to překvapí, ale v Praze si můžete postavit stan. Ano, občas něco rozmlátit je pro naše duševní zdraví prospěšné, tvrdí to odborníci i lidé, kteří si to vyzkoušeli. Krev, tekutina, která zachraňuje životy, přesto je krevních dárců nedostatek. Krizi zatím zažehnávají opakované odběry, ale matadoři mezi dárci stárnou a mladí lidé často preferují placená plazmacentra. Moderátorka pořadu Paparazzi Lucie Šprinclová vařila pro sebe ani po boku kutila Adama, ale s ostřílenou kuchařkou pro stovky dětí a zapotila se víc než kdy jindy. Dům hrůzy. Žil v něm Warren Jeffs a jeho 79 manželek. Teď se jedna z nich do domu vrátila, aby přímo na místě ukázala, kde jí a další ženy zneužíval. Osobnosti české divadelní a hudební scény spojily síly pro dobrou věc v rámci prvního ročníku Soaré pro slunce. Přivítali tak léto a svými vystoupeními podpořili rekonstrukci a výstavbu výchovně vzdělávacího centra pro handicapované se speciálními potřebami. A teď pořádná porce zmrzliny. V parném létě přijde vhod a my jsme pro vás vybrali tu nejlepší. Právě taková se totiž podávala na zmrzlinovém festivalu v pražských Holešovicích. Stejně jako u lidí, i u zvířat se objevují alergie. Domácí mazlíčci mohou špatně snášet některé potraviny, pily nebo také bleší kousnutí. Internet válcuje nový trend ve cvičení a dodržování pitného režimu zároveň. Pivní yoga se stala hitem a takřka přes noc ji začali cvičit lidé po celém světě. Kutil Adam vyrazil za jedním z vás, aby okoukal zlepšovák, díky kterému dokážete za pár vteřin zkrátit kabel, aniž byste ho poškodili.